Takže přátelé, já stojím po nějaké době zase pod okny Lenky Chmelové a já jí poprosil, aby mě na chvilku přijala, protože jsem byl v týdnu v jakémsi napětí a trochu rozhozený a poprosím jí, aby mě těma flaštičkama dala dohromady a svým viděním, protože ona je prostě skvělá. A točím to proto, protože vůbec neplánujeme žádné video, tak jsem zvědavý, jestli z toho zase náhodou nějaké video nevznikne. Pro jistotu, jeden nikdy neví u nás. Ahoj. Ahoj. Ahoj, miláčku. Ahoj. Vy si mě pamatuješ. Já jsem ten hodnej. No jo. Takže přátelé, nevím, jestli se má tvář vyčistila a můj pohled, ale moje duše ano, cítím se úžasně, jako polit živou vodou. Helenka se směje, protože opravdu před okamžikem jsem jí řekl, že jak postupuje ve svých schopnostech, že se stává takovou vědmou. Už ona už méně mluví než dřív, prostě ty věci se dějou v této místnosti. Prostě tady byl takový malý proces, na zemi jsem byl, lahvičky, dechání. Možná řeknu za sebe jenom sebepřijetí, sebepřijetí, sebepřijetí. Igor, možná vás to překvapí některý, vypadám někdy samozřejmě, vůbec ne. Jsou to věci z dětství, jsou to hluboké vnitřní bolesti a pochybnosti, ale léčitelný. Helenko, prosím tě, co jsi, já to kvůli světlu, tomu na druhou stranu. Helenko, prosím tě, co jsi mi použila za věci? Já jsem tak nějak spontánně, ale co tam vlastně u tebe zabralo, to byla tady ta lahvička, která vlastně pracuje se sebepřijetím. Ano. A pomáhá si uvědomit, že všechno, co nás může naplnit, je láska a všechno, co nám může pomoct, je láska, která je spojená s vírou. A jak se ta lahvička jako jmenuje, nebo co to je? Myslím, že je to bezpodmínečná láska. Uh-huh. A pomáhá, abychom byli k sobě laskaví. Protože my umíme být laskaví k druhým, ale k sobě moc ne. Že když půjdu opravdu do svého nitra, tak si uvědomím, že většinou druhým to, co prominu, tak sobě neodpustím. Buď to v sobě potlačím, anebo nebo si to neodpustím, zlobím se na sebe. Že ve skutečnosti my potřebujeme být opravdu ten nejkrásnější vztah sama k sobě. Že s nikým jiným nejsem 24 hodin denně, jenom se sebou. Je to vlastně ten kruh pořád dokola, vytvořit si k sobě ten nejlepší vztah. Já ještě trošku slyším, já jsem ještě trošku v tom procesu. Já to cítím. A prosím tě tady. A pak jsem na tebe ještě stříkla Archanděla Michaela, který tě vlastně úplně posadil, což je vlastně téma tady té lávičky. Já jenom dodám, že já jsem vlastně ležel na zemi a najednou něco na mě Helenka stříkla a to byla taková síla, že vlastně mě to úplně okamžitě vstyčilo a musel jsem tu páteř vlastně jako narovnat. Protože vlastně ten Archanděl Michal, co se týče barev, obsahuje světle modrou, ano. Což je vyšší vůle, ať se děje, světle žlutou, což je kutumi. A ta kutumi mluví i o tom, že my jsme byli vychovaní v určité přísnosti. Pardon. Mm-hmm. To
To je vlastně světlá verze, tady ta je trošičku vybledlá. Uh-huh. To je kutumi, flakone kutumi. Uh-huh. Že ta přísnost na sebe vlastně my, tak jak jsem řekla u té růžové, uh-huh. umíme být laskaví k druhým, ale ne k sobě. Uh-huh. Protože kolikrát jsme prošli i přísnou výchovou. Proč to nemám dělat? No, protože nesmíš. Proč nesmím? Bez odpovědi. Co jsme udělali? Co říká ta žlutá? Zatáhla jsem se. Skryla uh-huh. jsem to, uh-huh. protože ono je to asi špatně. A vlastně ta žlutá přináší tu jasnost. Tu jasnost uh-huh. toho, že vlastně, ale já si to můžu udělat přes tu radost. Že ono vlastně nic špatně se nestalo. Jenom je to zkušenost. Hmm. Já jsem jako úplně první lahvičku, když jsi dávala vybrat, tak já si ji dovolím dotknout. Aha, můžeš. Já jsem jako první lahvičku, mě přilákala tahle, já ti dám, s těma zdánlivě oddělenýma barvama. Já jsem je vnímal jako dvě téměř protichůdné barvy. A ty si říkala, že to vlastně spojuje něco ve mně, můj spodek a můj oříšek. Ano. Možno říct fyzično, někdy i smyslnost a zároveň duchovnost, která taky se hlásí o slovo s postupujícím věkem více a více. Jestli jsem to dobře tlumočil? Já. Je to flakonek Kalypso. Ano. A ten flakonek říká, už ta zelená říká, užij tady a teď. A ta oranžová říká, už opust minulost. Mhm. A to je vlastně to, co jsem původně řekla, už si vytvoř jenom tu zkušenost, tu moudrost z toho a začni to používat. Začni to žít. Mm-hmm. Vlastně posmíchání je olivová a vytvoř si z toho novou naději. Když se tyhle dvě barvy smíchají dohromady. Tak je olivová, což je vlastně téma tady té lahvičky, protože olivová je vlastně jiná než zelená. Zajímavý. Olivová má o něco víc té žluté, o které tady mm-hmm. byla ta řeč. Mm-hmm. Ona vlastně zdánlivě pozře tu ohnivost. Ano. Ona může být i trošku emočnější. Mm-hmm. Ta zelená je víc citovější. Mm-hmm. Ale zase zároveň tam vytvoří takovou takovou větší cestu. Takovou, já ji vnímám víc jako cestu. Mm-hmm. Tam záleží, kdo jak co vnímá. Mm-hmm. Nemusím já mít pravdu. Každý má svoji pravdu. Chci znovu Elenko poděkovat. Vím to i od lidí, kteří se dívali na naše videa a pak třeba našli cestu k tobě. A že oni prostě moc hezky mluví o tvý práci. A mě těší. A já jsem tě pochválil proto, abych tě pootevřel pro další odpověď režisérsky. Tě chci poprosit, na co jsi přišla v poslední době v kontaktu s lidma? To ještě není tam ta otázka, o které jsem ti říkal dopředu, to já pak ještě položím. Ale s čím lidi chodějí? A teď opravdu, jestli to můžeme vztáhnout na zvláštnost téhle doby, jestli mají větší strachy, nebo... Jo, v poslední době to, jako máš pravdu, chodí hodně s panikama a s úzkostma. Mm-hmm. Že někdy i končí na antidepresivech, což je to lepší, než takhle trpět. A potom raději se z toho postupně dostat, protože přece jenom ten zdravý rozum se tam uchová. Hlavně když se objeví sebevražední tendence, tak tam už pak jako opravdu není na co čekat. Přesně tak. Pokud už ten člověk... A veškerá averze prostě k medikaci jde stranou přesně a tam se jedná o záchranu života. Přesně tak. Proto jako je zbytečné chodit do nějaké alternativy, protože tam si to potřebuje nějak vybudovat. Ano. A proto tady bych raději apelovala... Jít, navštívit toho psychiatra, vzít si ty tradiční medicína. To rozhodně. A potom postupně se z toho dostat. Ano. Potom třeba už na tom začít pracovat. Ale nemyslet si, že tou hlavou to nějak prorazí, neprorazí. Takže chodí, je to i odraz té doby, těch nejistot? Ano, chodí i takovýto lidi, kteří prostě s tímto mají problém, berou prášky. No a tu energii si takhle postupně rozpouští skrze aurasomu a skrze tu práci s tím energetickým spektrem vlastním, vlastně. Bych to tak nějak nazval.
Potřebuji si vlastně to, co tam zůstalo takhle zakousnuté, se rozvolnit. Ale potřebuji mít pocit určité stability. Já jsem si včera před usnutím četl Rudolfa Steinera o karmě, jeho přednášky, poslední z roku 24, on pak už zemřel. Chce se mi dodat patrně jeden z důvodů, proč jsem pak špatně usínal. Ale uvědomil jsem si včera, že při vší úctě k těmhle velikánům máme všichni dvojí možnost. Za prvé čerpat z literatury zprostředkovanou možnost a za druhé, což jsem cítil, když jsem vlastně dneska teďko tady byl tebe na té zemi, tak ty jsi viděla, že já jsem je tak jako různě spolupracoval a že prostě dechem mě se v jednu chvilku opravdu otevřela tady jakoby, tady někde v tom stropě se mi otevřel ten duchovní svět na kousíček. To jsou jenom takový malinký pootevřený okýnka. A já jsem si znovu uvědomil a chtěl bych to říct, jak ten duchovní svět je neustále připraven ke komunikaci. Takže shrnuto, buď můžeme číst z moudrých knih, anebo můžeme číst přímo, když to dokážeme, když máme důvěru, když máme lásku a když máme průvodce, kterýmu věříme. Ano. Jím, pro mě jsi ty. Cítím se tady moc bezpečně vždycky děkuju, u tebe. Děkuju, to mě těší. Já ani nevím, co ti na to mám teďka říct. Jaký máš, jak ty čteš, ty to tečíš, ty s tím duchovním světem spolupracuješ tak samozřejmě, no. Že ty už to jako... Pro mě je to přirozenost. Aha. Takže mě pak dochází slova. To by se teď nádherně rozhářily oči. Uvědomuješ si někdy nějakého konkrétního duchovního spolupracovníka, průvodce, nějakého... Ano, zrovna včera se mě tady stala taková věc, že... Měli jsme tady návštěvu a poprosila jsem moji vnučku, aby pohlídala našeho pejska. A on, jak je takový obranář, protože má takový ten svůj komplex Bonaparte. Malinký pejsek. Malinký pejsek, dvoukilovej. Tak i vyskočil, upadl a zranil si nožičku. A začal chrčet. Takže jsem ho vzala. Potřela jsem ho tady aurasomou, doslova takové ty, co jsou záchrany. Pro nějaké rescue jsem mu dala a on za 5 minut doslova před očima začal hýbat nohama, co byl úplně v křeči, co se vůbec nehýbal a chrčel. Pak teda vyzvrátil obsah svých útrob, ale ono to bylo, že vlastně se symbolicky zbavil toho šoku. Aha. Takže jako jsem byla i ráda za tu zkušenost, že všechno jde v životě zvrátit. A že se to duchovno fakticky promítá. Ano, ano. No dobře. Neříkám, že zvrátit, jako že abych to řekla takhle úplně doslovně, ale můžu si to změnit tak, abych alespoň to nějakým způsobem ustála. Takže teďko si prosím všimněte, jak uzemněná Elenka se pokusila mě obalamutit a vyhnout se odpovědi na duchovního průvodce poukazem na krásnou historku s psíkem, kterou beru, ale nenechám se ošálit. Dobře. A znovu tě poprosím na férovku a na rovinu, jestli bys něco řekla o duchovním průvodci a o tom, co cítíš, protože asi oba jsme tady před okamžikem vnímali i jakýsi zvláštní lesk ve tvých očích. Ono tady něco bylo a něco tady je. Ty se vždycky, ty jukneš vždycky tamhle tím směrem. Ty někde tady se vždycky jakoby koukáš, několikrát jsi tam jukla očima. Nechci ti to sugerovat, ale prostě buď teď trošku... Já můžu říct jenom sama za sebe. Ano. A sama za sebe to mám tak, že já mám tak vysokou víru, že věřím tomu, že mám ochranu, která vlastně mi pomáhá ve všem. I když se něco špatného stane, tak vím, že tím mám jenom teď momentálně projít. Mm-hmm. A tím pádem vím, že když do něčeho vlítnu, což vlítnu velmi snadno a velmi rychle, tak vím taky, že z toho vylítnu. Že mm-hmm. prostě mi bude pomoženo. Mm-hmm. A to...
Když náhodou se s něčím nevím rady, tak si požádám své duchovní průvodce o pomoc, o radu, ať mi něco pošlou. No a ono se pak uděje, protože já na to většinou zapomenu a pak se to stane. Protože to je to vlastně ta forma toho puštění. Aha. Tak jak učíme lidi, pustit to. Oni říkají, já nevím jak, tak si to dovol pustit. Jakmile si dovolíš, když řekne pustit to, plak. Když si dovolím, jde to. S tím souvisí ještě další věc. Já jsem ti anoncoval, že já teď přehodnocuju některé věci ve svém životě a záměrně vyslovím slovo, které nemá nikdo z nás moc rád a dalo by se vyslovit i nějakým elegantnějším způsobem, ale já sválně řeknu to slovo naplno stárnutí. Stárnutí je zvláštní proces, na který můžeme nahlížet různými způsoby. A já tě chci moc poprosit, ty už jsi mi trošku na to téma něco řekla. Jak vnímáš stárnutí u lidí, možná zrání u sebe, u klientů? A co to teda je? A v čem je nějaká potenciální výhoda? Já stárnutí čím dál víc vnímám tak. Ty jsi mě dokonce opravila, že se ti to slovo nelíbí, nebo ne nelíbí, ale že by si ho jako... Že bych ho nazvala spíš vyzráváním, protože vlastně stárnutí je pro nás nějaký strašák. Stárnutí je pro nás, blížím se k nějaké fázi, nějaké ukončovací, kdy já tady budu sedět s ovladačem v ruce a nic, život končí. Vlastně to tak není. Je to jenom o té nastavení mysli a jak si tomu řeknu. Takže zase, když si dovolím to nazvat, já dozrávám, protože já si můžu teďka už ty zkušenosti prožívat a užívat úplně jinak. Nevrhnu se bezhlavě do něčeho, ale trošku si to i promyslím, že jestli je to pro mě teďka ještě fajn, nebo už to není fajn. Tak je to úplně jiná forma, jak když si řeknu, no je mě 65 a skáču do důchodu a už budu sedět jenom doma. To je ta stará forma. Ta nová forma je, ukončuju nějakou svoji etapu a už se mi vytvořil prostor pro to žít to, co bych třeba teďka rád žil. A už s tou starou zkušeností, která mi teď může pomoct. Já si s ní vytvořím toho pomocníka. Ne to strašidlo. Toho pomocníka. Že tamto tenkrát jsem si myslel, že je pro mě správně, ale vlastně necítil jsem to. A jenom jsem popřel svůj pocit. A teď už jdu přes ten pocit. To, co cítím, tak si vyhodnotím přes svoji mysl. Že na to můžeme nahlížet jako buď na dobu, kdy ztrácíme své schopnosti, anebo naopak na dobu, kdy se konečně učíme s těmi nejlepšími nástroji, které jsme získali. I bolestně v tom životě získali. Prostě postupně získali. Přesně, tam jsou ty dary. Tam není, tam já nemusím být oběť toho, ale můžu si říct, tyjo, jako já tam mám obrovských darů, já si z toho můžu něco vytvořit. A to je to tvoření toho života, že si můžu vytvořit to, po čem toužím skutečně. Jaká je vlastně moje pravda? A nalézat hodnotu věcí, hodnotu vztahů, hodnotu přátelství. Přesně. V tom dřívějším životě, té úplné mladosti, loni třeba ještě, jsem... Ještě včera. Ještě ráno vlastně dneska. Tak jsem vlastně, pořád jsme to brali, jako že to je jasný, že to je samozřejmý, nový přátelé, nový zážitky, my kluci jako nový holky, nový možnosti, na všechno se dosáhne, na každý strom téměř dosáhnu, utrhnu nebo alespoň pohladím jablko stromů rajských. A teď najednou jako si člověk uvědomí, že musí vystačit i s málem, s menším objemem, ale s větší intenzitou, s hlubším prožitkem. Já si teď v sobě tohle řeším a přidám jednu, jestli můžu, jednu veselou historku. Já jsem patřil k lidem, kteří měli hodně rádi Karla Gotta. Dokonce jsem ho i jako někdy napodoboval. No a docela mi to šlo, že ano, pánové.
A chodím tady k Elence moc rád. Nevím, jak to dělá, ale vždycky se potom cítím lépe. Jako tenor vlastně já málo mluvím, ale zpívám. Zpívám. No ale my jsme ho měli hrozně rádi, měli jsme jeho jakoby takovej mírně recesistický fanklub a dokonce jsme Karlovi jednou o tom říkali, že máme jeho fanklub a on říkal, kluci, to je bezva a mohl bych někdy přijít? My jsme říkali, Karle, to nejde, nemůžete být členem vlastního fanklubu. A říkal, jo, to je pravda, škoda, kluci. Jsem měl s Honzou Kalouskem, zpěvákem, s Alanem Piskačem z Poprodu tehdy, nebo nevím, jestli ještě tam pořád. No ale k věci. Já jsem ho pozoroval a teď jsem viděl, že on se blíží do toho věku, jakoby začíná stárnout. A on ještě tehdy chodil s naší spolužačkou Martinou Zbořilovou, potom Formanovou v 90. letech, spolužačkou z Filmové akademie. A já jsem v jednu dobu začal hrozně intenzivně přemýšlet, že bych mu chtěl pomoct jako stárnout. Dokonce jsem někde viděl nějakou knížku, jak muži stárnou. A já jsem, Elenka se zakoukala, co je na stárnutí. Ne, co je na dospělosti. Už jí to zase šrotuje. A já jsem viděl dokonce někde nějakou knížku, jak muži stárnou. Tak jsem si ji prolistoval a řešil jsem, že bych ji dovez na Malvazinka, nebo kde on je, na Malvazinkách, k té vil, na Bertramku. Že bych ji Karlovi dal, protože jsem ho vždycky občas někde jakoby viděl, i jsem s tím něco málo točil. A ta poenta spočívá v tom, že Karel Gott se svým stářím nakonec docela dobře vyrovnal. Dokonce založil ještě rodinu. Myslím si, že zažil štěstí, že zažil rodinný štěstí. A až pak teda pomocí nebo ve spolupráci s nemocí teda ta fyzická schránka rychleji sešla. A poenta je v tom, že teď tady sedí Igor. Karel už je na věčnosti. Mně bylo teďko 57 let a poprvé cítím, že toho, nebo poprvé, po posté cítím, že toho kluka nemůžu věčně hrát sám na sebe, ne na okolí, na sebe. A že přišel čas, který jsem tehdy viděl na tom Karlovi, a ono se to na těch druhých vidí líp vždycky, že přišel čas jakoby moudrosti, čas sklidnění, čas používání těch nástrojů, čas potlačení chtivosti, protože mě se vždycky strašně líbily holky. Líbily se mi, miloval jsem život, miluji ho pořád, ale změnit to do jemnosti. Jak jsi to Lenko prvé řekla, jako už začít používat tu moudrost? Tu moudrost a vlastně ty jsi to i tady v tom vybral teď, jako jak tě poslouchám. Ano. Tak vlastně to stárnutí je vlastně to, že před sebou už nevidím naději prožívat ten život v té plnosti. Ale to je krásně řečený, řekni to ještě jednou. Stárnutí spočívá v tom, že si už přestanu vidět před sebou možnost žít život plně. V plnosti. A vlastně si máš uvědomit, ano. To je ta olivová, ano. Že ta naděje... To je vlastně už mix... Jo, to už je mix dvou barev, ano. Že ta naděje před tebou je pořád ten život a ten čas a prostor je pořád před tebou, ano. A máš ho pořád žít, mm-hmm. Protože jakmile tohle pustíš, tak vlastně stárneš, mm-hmm. Proto stárnutí je jenom v té mysli. A tím pádem zůstáváš v té vyšší vibraci, v té vyšší úrovni svého vědomí a tím pádem si to začínáš naplňovat z té vyšší úrovně. Tohle, to, co jsme mluvili, stárnutí, vnímám spíš jako tu nízkou úroveň. A tím je tam i to zdraví. Takže přátelé, tohle bylo krátké, nečekané, opět zcela neplánované povídání s Elenkou o duchovním světě, Karlu Gottovi a neexistenci stárnutí pro moudrého člověka. Tak já ti moc děkuju. Já taky moc děkuju. Bereš pořád lidi, přijímáš? Pořád. Dobře. A pracuješ kombinací lahviček, flakonů a všeho, i po intuice. I po telefonu. I po telefonu. Době koronaviru, i po telefonu. Lenko, tak já ti moc děkuju. Já taky moc děkuju. A těším se zase příště. Já taky. Děkuju, papa. Děkuju.